Obligátní otázka na Kladno, protože Jarda Jágr samozřejmě to je taky další legenda vedle vás dalších na Kladně. Tak jaký to je teďka ještě pořád s ním hrát v jednom týmu a být vlastně jeho podřízeným, protože je to šéf klubu? Tak klobouk dolů před Jardou samozřejmě v tolika letech, kterých on hraje a předvádí to, co předvádí, tak to asi jen tak nikdo nedokáže, si myslím. A super pro lidi, že prostě pořád hraje a pořád na něj můžou chodit. A bude Palatinský pořád v extralize ještě? Tak uvidíme. Já si myslím, že asi ne, že v tom týmu si najde roli, která mu bude sedět a který pořád ještě platný bude. Ale na ledě, jako na hřišti, myslíš? Hlavně. Ne, ještě není čas na Sako, ještě je mladý pořád. Hmm. Říkal, že bude hrát do 60 možná. Tak on to furt prodlužuje, no. Tak. To ty neplánuješ? Ne, já určitě. Ty máš poslední sezonu, myslíš, před sebou? Nevím, uvidím. Ještě bych rád hrál asi rok potom, ale uvidím, všechno se bude odvíjet asi od té sezóny, výkony a jak mi to bude bavit. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na kanálech O2 TV Sport.